srdečně na konferenci Gender Pay Gap. Co se podle vás změnilo v oblasti rovného odměňování za posledních 6 let? Výrazně se zvýšilo povědomí o tom problému i o faktorech, které ho způsobují. Zároveň, a to já velmi oceňuji, máme konečně k dispozici komplexní analýzy, statistiky a výzkumy, které nám zkoumají a popisují právě české prostředí. Nejsme tak zejména v případě publicistiky nebo jakéhokoliv jiného řešení odkázán jenom na zahraniční zdroje, které přece jenom vycházejí z jiných kontextů. Takže o to vyšší povědomí a dostupnost kvalitních zdrojů bych řekla, že jsou nejhmatatelnější přínosy za poslední roky. A co považujete za klíčové, aby se změnilo do budoucna? Za naprosto zásadní považuji vyšší tlak, zejména na politickou reprezentaci, aby se daným problémem relevantně zabývala v tom ohledu, že hledisko jednak genderových rozdílů v odměňování, jednak obecně genderové rovnosti, případně genderové rovnosti na pracovním trhu, bude důležitým zásadním hlediskem při formulaci legislativy, veřejných politik a dalších opatření. Zatím tomu tak není a bohužel vzhledem k tomu, jak funguje to naše nastavení, ta centrální legislativa a centrální politiky jsou pro řešení daných problémů klíčové a bohužel v tomto ohledu zatím nebývají formulovány příliš efektivně. Vy už jste něco z toho odpověděla, ale přesto, na jakou oblast je potřeba do budoucna podle vás klást největší důraz? Na co se zaměřit? Těch oblastí by bylo několik, ale v kontextu nedávno zveřejněného letošního Evropského indexu genderové rovnosti bych upozornila na zdánlivě opomíjenou oblast, a to je oblast péče, neplacené a neformální péče. Toho, co vykonáváme doma, včetně domácích povinností. Češky tedy vykonávají v zásadě nejvyšší zatížení mezi všemi členskými státy Evropské unie. Zejména v době covidu jsme nejvíce pečovali o malé děti ze všech členských států. A u českých žen je 8násobně vyšší pravděpodobnost, že na nich výhradně nebo téměř výhradně na nich bude ležet odpovědnost za domácnost, než je tomu u českých mužů. Tady tahle skutečnost spolu s urputnými genderovými stereotypy výrazně odčerpává kapacity k tomu, abychom v zásadě mohli dělat cokoliv jiného, například usilovat o vyšší zastoupení v mocenských a rozhodovacích pozicích nebo větší angažmá žen ve vysoké politice. A bez tady tohoto se nehneme.